Nový zámek v Kostelci nad Orlicí nechal postavit v letech 1829 až 1833 hrabě Josef Kinský, a to podle projektu vídeňského architekta Jindřicha Kocha. Budova v empírovém slohu společně s rozsáhlým anglickým parkem se okamžitě stala chloubou města v podhůří Orlických hor. Tento zámek je od základu, od základního kamene až po vršek komínu, originální, to znamená, není to přestavba nějaké původní budovy nebo modernizace nějaké původní budovy. To je z hlediska historického poměrně unikátní. Rodina Kinských v zámku žila do roku 1945, než byl vyvlastněn. Několik let památka sloužila muzejní expozici a pak dokonce jako správní budova Výzkumného ústavu pro chov prasat. Až teda by se dalo říct, dochátral skoro k smrti, přesto přeze všechno, že ho potom Výzkumnému ústavu převzal Národní památkový úřad v Pardubicích a zahájil zde rekonstrukci, která by se spíš dala nazvat devastací. Otec současného majitele, hrabě Kinský, získal majetek zpátky po revoluci a začal s jeho rekonstrukcí. Nemůžete nechat spadnout dům, v kterém jste se narodil a v kterém se narodili vaše rodiče. To je nezodpovědný ve vztahu k rodině. Dnes jsou opravená všechna patra. Sklepy slouží jako výstavní prostory města. Návštěvníky zaujme model středověkého Kostelce nad Orlicí. Dominantou prvního patra je zrcadlový sál a především knihovna. Tahle místnost na vás dýchne až okouzlující atmosférou. Dřevěná konstrukce z galerií je původní a skrývá tisíce a tisíce svazků. Přežila všechny režimy, podařilo se jí ochránit před zničením a dnes je tak němým svědkem historie. Já si do té knihovny zajdu velmi rád. Už jenom z toho prostého důvodu, že za prvé mám knihy rád a za druhé mám rád vůni knih, a když sem vstoupíte, tak ta knihovna voní. A voní úplně jinak než jakýkoliv jiný prostor toho domu. A ta vůně mě okouzluje, to je něco, co se mně moc líbí. Druhé patro slouží jako galerie. Zámek nabízí zázemí malířům, fotografům, ale i hudebníkům. Snažím se, aby tady celý ten prostor ožil, aby se stal, nebo moje ambice je ne kulturním centrem, ale takovým kulturním centříčkem tady ve východočeském kraji. Hospodářská budova je asi o 20 let mladší než samotný zámek. Celý areál se tak řadí k nejhodnotnějším empírovým stavbám svého druhu u nás. Anglický park se rozkládá na ploše 42 hektarů a je vyhlášený za přírodní rezervaci. Nový zámek v Kostelci nad Orlicí rozhodně stojí za návštěvu. Díky péči svých majitelů je perlou východních Čech.